Zdravím vás, dámy a pánové, čede, kurvičky, potratové a moji milovaní fanouškové. Pokračujeme ve Wolfensteinu. Teď jsme ve vězení, takže bude prdel. Bude prdel. Ale řeknu vám takovou příhodu, u které se určitě aj zasmějete. Stala se mi taková příhoda. Vyplata ještě za dlouho, co mám dostat z práce. A zbyly mi nějakých pár korun prostě na účtě. Říkal jsem si, ty vole, šel jsem na Wish a díval jsem se na masky, protože už jste mi hodněkrát říkali, proč už nechodím v masce na streamy a tedy. Maska skřeta, ta se už rozpadá. Jako mám ještě masku Jasona, mám ještě Morového a tedy, ale prostě chtěli jste asi, abych si koupil novou. Tak jsem si říkal, dobré, no tak jsem se tak poslední dobou dívám prostě na výš, jaká maska by byla ideální, ne? No a dneska jsem se díval na jednu masku a říkám, kurva, ta vypadá dobře. Ta vypadá kurevsky dobře. No, ale co se stalo? No, to, že jsem si omylem objednal. A to jsem nechtěl, já jsem říkal, já se ještě dívám, jako. Říkám, je dobrá, kurevsky dobrá. A objednám si, až přijde vyplata. No kurva, ne, že jsem se překlíkal a objednal si to. Ty vole, tak na účtě jenom 800. Jako jasné, mám ještě bokem nějaké peníze, ale už teď moc ne. Ale prostě najednou 800 a já to píči. Co mám dělat? Potřebuji to zrušit. No tak jsem hned jakoby jim napsal, tak mi to vrátili hned, tak jsem rád. A kurva! Co to? Jak jsem to mohl tušit, že tam byl za Solche dveřma? Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Kurva. Je potřeba něco dělat, kurva, já nechci chcípnout. Einzelne Kakerlake zertreten. Zbyli mi 5 životů, ale nabilo se to. Aspoň na 20. Aspoň na 20, kurva. Potichoučku, potichoučku. A zmrt! Ha, dostane! Přes piču! 40. Super! Ale že... Počkej, já to jenom pabám. Nesmí mě si všimnout. Mapa, to potřebuji. Počkej, jak byla ta mapa? Tak, aha. Ale já to většinou tu mapu nepoužívám, nevím proč, ale nepoužívám, no. Vím, že tady šel ten zmrt. Tady je ten zmetek na vrchu.
kňučí jak od Finče, ale kdo by nekňučil, když je tam někdo do něho bodá, jak dom je kurva, zmrt. Ale my musíme se dostat někde jinde. Jako dobré, že to, ale my si musíme dostat tu. Ne? Ty zmrde, pojď. Neotáčej se. Tu je ten zmrd. Pojď ty zmrde, ha! Kdo je teď? Tady kuchany, ty zmrde! Tak jsi mě chtěl pokuchat, ale nepodařilo se ti něco. Zmrde. Nepodařilo. Životy se hodí. O! Nevím, proč tolik životů potřebuju, ale dobré, no. Možná to mělo nějaký význam. Jako nepočítejte, že já budu streamovat 2 hodiny nebo hodinu a půl, jenom na chvíličku. Před šichtou. Klasika. Aha, tu je zmrt. Tam je zmrt a my to musíme nějak obejít. Kurva. Pojď. Jak se stočil, ty vole, čurák? Tak to je dobré. Tak to se mi líbí. The control module for the security systems. To se mi páčí. Mhm. OK. Co to tu bylo, kurva? Jsi žrádlo. Security system disabled. Horší je to, že tu je ten skurvy syn. Počkej, on je funkční nebo není funkční? Jsem to asi vypl, že? OK. Nemám jít zpátky za tím, čím jdem, ne? Destabilizes the mixture. Structural soundness erodes. Mold develops up. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskovich. Blaskovich, yes, Blaskovich. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Der Zlachai, Engler. What's that?
That's good luck. Pokud byste si všimli, nám je, že furt se jako drbu u nosu, vole, nebo pokašlávám. To je tím, že prostě teď je léto a nám je jdou alergie. Pily, že příkám z prachu a nevím ze všeho možného, tak si furt drbu. To je jediné nesnaším na letu, kurde, když člověk, který trpí různýma alergiemi, tak kurva příká, já nevím co, rudné oči, všecko, kurde, jak vypadám potom jak nějaký ten vrahun, vole, nějaký z hororu. Tu nikdo není. Takže ty alergie jsou fakt jako svinstvo. To většina lidí trpí na ty alergie. No bohužel je to tak. Je to tak. Aby se mu potom nebylo amen, kurva. Oh. Podíváme se na čas, ještě mám docela dost času, takže takých 50 minut typu. Musím dát bach, abo... Nechci nám trefit. Aha, tady mám mít. No tam by to bylo risk, kdybych šel na vrch. Na vrch, tam tím směrem. Radši tady půjdu. Tady by mě neměli vidět. Nebo spatřit. Kurva. Největší prdel, že já vím, co oni tam mluví. Ale jako včera kamarád, který přišel na můj stream, Standa zaječí, každou rozječí. Říkal, je tam špatný překlad v angličtině. A já s ním můžu souhlasit, protože to je fakt. Některých těch sekcí, kurde, jak překladají, tak jako němčina OK, to je v pořádku, ale překlad v titulkách v anglických jsou hodněkrát chyby. A ne, nedává to potom smysl někdy, no, ale tak jako to je taková maličká chyba ve hře, jinak je tahle hra je luxusní, že? Voják. To píči. Že to neslyšel ten debil? No dobré, no. Je to debil, no. Já bych to dávno slyšel, že tak ničí pes, ty vole, tak se otočím, ne? Pičo, a on ne, kurva, kňučí tu pes a hovno. No, mu to je jedno. Tak by to neslyšel. Měli.
pěkný výhled. Po piči. Musíme zlikvidovat toho vojáka, co je tu na pravo. Kurva. Málem si mě všiml. Jeden je dole, jde to slyšet. Ty vole, já jsem si ho nevšiml. Ale že jsem ho dobře zlikvidoval, to je super. To je super. Pěkný. Takové věznice alias továrna, vole, na čokoládu, vole. Vidíte to, kurva? Továrna na čokoládu. Vezmu. I když to tak extra nepomůže mi, ale ani není třeba, ale tak jebat to. Tu je nějaký voják, to vím. Slyšel jsem ho, jak utrajde. No, říkám. Nějaké podzemí, kurva. Aha. Ale tu se nejde dostat. A vím, kdo je tady v téhle skurvené káře. Ten skurvený robot. Štíty se hodí, to je fakt. No nic, jdeme zlikvidovat tamto vojáka. Posuneme se nějaký ten kus. Pojď, pojď. To piči. Ty pičo, to bylo tak tak. To bylo tak tak, čede. Nějaké spisy? Co by se mi hodili? Piči. Já. Nějaké spisy. Hovno. Jak, to by byla prdel, kdyby jsme udělali jak v tým Vietkongu, kurva, v těch tunelech. Jak Charlie slyšel prostě a byl naladěn na naší frekvenci, kde věděli každý náš pohyb. Bo slyšeli vlastně hlášení, jak si dáváme s ostatníma. A Hawkins dal prostě do té vysílačky bombu, takže jak někdo chtěl prostě poslouchat, tak jim to potom bouchlo. To by bylo super, ne? Aha, tu dolů, ale já tam nechci ještě jít. To tady chci ještě prozkoumat. Další spice je navíc. Buď tam tudmi, anebo prostě teď tady dolů v klidu. No, tak půjdeme tady. Aha. Jeden voják, druhý voják. To bude prdel. Já si teď zapískám. Pes, pičo, tady to. Já si počkám, až on půjde tam. A potom to psa zlikviduju.
Tak si chvíličku počkáme. Chudák pes. Slyšíte, jak funí z posledních sil? Trofej získaná. To je tahle kurvička. Ale my jí dáme za hůl. My jí dáme za hůl té kurvičce. Je to zavřený. Podíváme se, co to tu je. A tady se nám to ukládá, to je super. A to jsou dva. Zmrde. Ein Saboteur! Hier, den erkenne ich von der Selektion wieder. Na nein, noch davor, Bobby. Der Nachtzug. Meine Güte, ja, du hast recht. Seinem Abzeichen zu erteilen ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hm? Ein Amerikaner? Gut. Sofortige Liquidierung von ihm? To už je po druhé, co nás jako načapali. Znovu budeme svázání, kurva. What were you thinking, you stupid idiot? Jo, to si pamatuju. Na... Teď to jde proti... Teď to jde proti ní. Dobře. To je zruda zrud, kurva. Jeb s ní, kurva. Ostrom má ze skály, píče. Dobře, dobře on, kurva, dobře to dal. Dobře to zandal. Open the garage door, steal the vehicle, and crash through the gate. Let's go. Okay. R2.
to je tady to? Aha. Mě baví. Hlavně to je posrat. Zmrde. Myslím, že mě dáš, jo? Mě baví ty píče, to je zábava jak svině. Pojď ty zmrde. Co si myslíš, že mi dáš? Tak jo, tak jdeme na to. Hahaha. Zmrde. Kurva. Hlavně to je podstat. Tak, paráda, to se mi páčí, to se mi páčí! Les. Jak to bylo, mám? Hey, I'm opening the gates, Mr. Blazkowicz. Protect them, Mr. Blazkowicz. Moment, máme, mám tele... Takže paráda, čede, dobrá zpráva, kurva, dostanu smlouvu, tak to je super, super. Na to se těším. To jsem nedomyslel, nějak se nepodařilo.
but wait for us! We will lead the way! Protect them, Mr. Blazkowicz! Kurva! No, teď mě sejmulí. Kurva! Čo, oni sú z každých strán, nebo co? Jak to mám dát, kurva? Oni sú z každých strán? Piče, to není možné! Všetko mám tady! Kurva, co je s nima? Vole.
ty pičo, tak to byl marat. Počkej, ještě jeden. No. Ještě nějaký šulí? Jo, tam jsi. Schovaný jsem. Is an ancient mystical society. For millennia, we have operated with utmost secrecy up until right now. What do you do? Do you pray? No, Mamale, we don't pray. We invent things, Mamale. The technology developed by Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined, and highly dangerous in the wrong hands. The Nazis found our safekeep. They stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything was built upon our knowledge. But it wasn't our only safekeep. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds, some small and tentative like the ones the Nazis found. Others, great halls of knowledge stacked high, magnificent inventions, things that to you magic. Now, I can open for you the gates to such a place. Getting there will be a challenge. What will it take? Well, the safekeeper's hidden deep below the Atlantic Ocean. We will need a U-boat capable of great depths, that's all. Stealing a goddamn Nazi U-boat? This is what you're proposing? Are you off your head, man? I know how to get a U-boat, but for my plan to work, I need this thing operational. Can you do it? I'm a Das Yichud engineer. I can do this in my sleep. Good. We would need some additional features on it, too. I will prepare a specification for you. Blazkowicz, help him out there, if you'd be so kind. Say you're good. Oh, Mr. Blazkowicz, I will need some welding equipment, please. Sit. Yes. I'm trying to figure out what exactly you were doing in this organization of yours. Was it some kind of supernatural engineering? We don't believe in things supernatural, Mamale. We believe in God. The Das Yichud is a philosophy. It is a way of understanding God through knowledge. It is based on pure reason, pure rational thought, not supernatural bupkis. So everything you have created, what were you planning on using all that stuff for? No, you don't understand, Mamale. There was never any purpose or intent of use beyond the act of creation. We create to commune with God. Do you see that? You've lost me. It's like mathematical equations. Oh, go on, Madeleine. And each solved equation brings you closer to God. But never intended to be used. No, the act of creation itself is the intended use. Oh, Tazoy, Madeleine, she has something cooking in that chinik of hers. Do you appreciate the distinction? Mamale, the safekeep I'm about to reveal to you is not a treasure chamber. It is a deep geological repository.
protecting some of our most dangerous creations for the sake of the outside world. The purpose already served. Do you see that? Whatever helps the cause. Oh, I got it, I got it. No, zpátky na chvíličku. Hledal jsem něco, čím bych si zapalil cigára. Nech si přizabít ty kabele, kurva mě serou, kolikrát. Mám zase něco najít, kurva. To bude prdel najít to. A? Že by ne? Kurva, kolik to může být? Starý muž, no jo. To teda asi starý muž. Ale my potřebujeme něco najít. A kde to může být? Tuto není. Kde to může být? Já ti to nevezmu, neboj se.
Požer si fazule, nebo co to máš? Teď hledám něco jiného, kurva. Jen to nemůžu najít, jen slepy. Someone's been studying up on helicopters. Ale potřebujeme tu pičovinu, kurva, kterou nemůžu najít. Za boha jen nemůžu najít. Kde to může být? Někde schované. Oh, I'm sorry, it's just my wedding ring. It's gone. I'm always so clumsy. I lost it when we got back. It's not worth much, but it's all I have left of him. My dear Sebastian. Můj drahý Sebastian. He was imprisoned at Eisenwald for 3 months. But he managed to escape. Shh, it's him. Jak to tají přede mnou, kurva. Kde to může být? You're looking at me for answers, are you? I have answers, you ape. What do you want, Blazkowicz? Looking for the welder. You seen it? No, I don't think so. Oh, wait a minute. No, you're right. I was meaning to sort out the railing over by the secret fountain entrance. Fell out of my hand into the water. I'm a bit busy at the moment, but you want the welder, you go right on ahead and start swimming. The door to the secret fountain entrance is in the main room behind the table. Go over there and you should find the welder somewhere down in the water somewhere. Máš to, co potřebuju? Nemáš. Nemáš to. A já to mám hledat kde, ty vole. Mi tak pomůže, ty vole. Nikde. Kurva! Hledej, že? Pičo. Takové hledáčky nesnáším, ty vole. Oj! Fazle ti nevezmu. Tak to musí být někde na vrchu asi. Mr. Blazkowicz, can you obtain for me some welding equipment? Ale na něho nejde kliknout. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought, but I need to get through that door. Ugh, please. What I think about, I'd rather not think about. That bad, huh? Jay would think that when Jay seen what I have, your mind would break like an egg. How come it has not? Well, maybe it has begun already and I just don't know it. Ten co ty vole. World changer. Sama sranda. No matter who you are, what you're made of. Černý humor. You and me, we just gotta ride the whirlwind, make it through to the other side. And kill all the Nazis. And kill all the Nazis. I would drink with you in celebration, Veneer, that time comes. You're on. Nahoru nemůžu. Tak to rychle proplout. Den letzten Nacht aufgewacht, als jemand an die Haustür geklopft hat. Oni jsou pod kusek od nás, němčouři, jo?
kurva. To je třeba nějak vyskočit tam pořádně. Yes! Ale co tu? Aha, nahoru jo. Jak tam skočit? No, to jsem si nepomohl. To jsem si vážně nepomohl. Ani nejde zachytit se, ty vole. Aha. Už to vidím. Super. Yes, další vylepšení. OK, to bychom měli. Prázdne. To nabíjí aspoň trochu. Yes. Zas tohle. No tady se nedostaneme, že? To nejde odstříhnout. Co to tady má být? Aha. Tu bude nějaký boj. 100%. To je lékárnička. Takže to nebude tak lehký, jak se zdá.
Typu ještě tak 10 minut, pak se už půjdu asi připravovat do roboty, bo kurva. Takže dva. Ty vole, to byl dobrý. Štíty. 200 pade. Protože 200 pade. Dobré, no. Tak pojďme. Tak pojďme. Kurva. Jak člověk to potřebuje. A co to pomůže, když kurva se nemůžu nikde dostat. Aha, tu dmi. Takže zpátky. A dáme ty moje dveře, ne? A musíme si aspoň nabít, ne? Yes. Bereme zpátky. A jdeme. If we're going to steal a Nazi U-boat, I need set repairs at Singham's achievement. You should go out. Help him with his That's work. All I need. Mm-hmm. Actually, would you deliver this note to Anya? She will need the frequency of the transponder to track the thing. What? Mm-hmm. I'm the goddamn errand boy. Yeah, Anya. William. Do you have a moment? Hast du Blaskowitz gesehen? Schon wieder mit dieser Unsinn. Mein Gott, was ist nur los mit dieser Leute?
Yeah. I want this. With you. Like this. Always. It will happen, William. Believe it. Finish up your dirty laundry. You're leaving. But not today. Tak ještě rychlovku. Já, Gertrude, já. Hibernate, já, das ist čekala. Já, šnela, já. Já, kurá. Šnela. The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. This is the first phase of the plan. No nic, čede. Já končím a zase někdy jindy. Čus. Doufám, že jsem vás bavil, kurvičky moje milované. Čus. Čus. Já.